Takže v tomhle videu jenom takový rychlý nástřel toho, jak můžete dělat ty jednotlivé průřezy, ať už trupem nebo křídlema. Tak je to v podstatě jednoduché. Zase budeme využívat tady ty naše roviny průřezové, takže doporučuji tady v záložce, vizuální správce, zase autovelikost rovin. Vidíte, že tam máme ty roviny, které vznikly. Pokud bychom dělali průřezy křídlem, tak si tam uděláme zase roviny tady na základě této roviny. Takže můžeme vyzkoušet třeba nějaký průřez udělat tady na tomto. Takže když to vezmeme tady odzadu, tak řekněme, že na této rovině chci pravým tlačítkem skicu. Vidím, že tady v té skice se mi zase úplně nehodí to zobrazení, tak to mám takto. A když se podívám vlastně ten rovinný pohled, tak první věc, co mě zajímá, je ta obrysová čára, takže dám tady referenci. S tou referencí už jsme pracovali s rovinou, ale teď budeme pracovat tady s tou druhou volbou, což je reference povrchu. A řeknu, že chci konstrukční geometrii, chci to jako čáru a chci průsečík s tím povrchem. No a tady ukážu vlastně ty povrchy, se kterými mě zajímá ten průsečík. Takže jeden povrch, druhý povrch. Vidíte, že se mi tady vrysovala právě ta průřezová křivka, kterou můžu hned buď odsazovat, pokud záleží, jak ten průřez bude. Pokud bych chtěl odsazení, tak řeknu, že chci odsazení, dejme tomu 100 mm, obrátím směr. Může to být samozřejmě více. Já tím, že to dělám 1:1 to letadlo, takže ty moje rozměry jsou větší. Ale může to být třeba takový průřez, nebo případně samozřejmě, když tam nebudete chtít průřez, ale budete tam chtít jenom třeba díru na nějaký vystužovací prvek nebo na díry na třeba vodící lanka pro směrovku, výškovku nebo něco takového, tak samozřejmě můžu si tady dát ten rovinný pohled. Můžu si tady touhletou ikonkou s kuličkama zhasnout všechno, co je pod tím, a můžu tady vlastně v klidu si vyrobit to, co mě tam zajímá. Řekněme, že tady povede jedna nějaká díra, tady si to prozrcadlím, tady druhá díra a řekněme, že tady nahoře bude nějaké vylehčení. Takto. No a mám vlastně hotový ten průřez, který je. To, že je ta čára červená, to znamená, že je asociativní s tím povrchem, takže změnou povrchu by se změnila i ta čára. Není to vždycky nutné, když dáte pravé tlačítko a kliknete na ref, tak zrušíte to řetězení. Takže teďka z toho můžu vyskočit a vlastně mám nějaký průřezový profil, který je tady. Když si změníme zobrazení na drátové, tak to tady vidím. No a ten profil samozřejmě můžu s ním pracovat. Můžu ho různě odskakovat, odsazovat, to už je jedno, ale samozřejmě ho můžu vysunout. Tady když si dám vysunutí jednou stranou, třeba o 2 mm, tak mně vznikne vlastně profil, který bude... Aha, tak jsem tady vybral teď špatnou křivku akorát. Tak ještě jednou dáme vysunout tento profil, tak o 2 mm. Můžu, abyste to viděli, tak to tady dám třeba 200 mm. Protože, jak říkám, mám ten model 1:1, takže to je celý ten problém. Tady akorát se dívám, že se mi to nevysunuje. Jo, tady jde o to, že mám zaplé sloučení jako přidání, takže já to dám jako základnu, tak aby se to neslučovalo, aby vznikl samostatný tvar, který vlastně potřebuju. Takže mám takovéhle nějaké žebro. Když si tady přepnu vlastně to zobrazení a tady si dáme třeba zamaskovat tento tvar, tak vidím, že tam mám vlastně vsunuté to žebro. Můžu si tady přepnout výběrový filtr na tvar, celý ten tvar tady změnit, dejme tomu třeba barevně na hnědou, a takhle vlastně můžu postupně si přidávat jednotlivé profily tím tvarem, tak aby mi tady vznikly ty průřezové profily.
Pak záleží samozřejmě na tom, jak moc intenzivně to potřebujete rozdělit, to zase už je na vás, jak konstrukčně to zvládnete. Důležitá určitě informace tady u toho je, že v záložce zjistit máte možnost spustit hmotové vlastnosti, takže jste schopni na základě hustoty materiálu zjistit přibližnou váhu toho letadla a jste schopni si tady nechat vytvořit bod v těžišti, takže záleží, kolik je objemová hustota toho tvaru, ale řekněme, že budeme vycházet z toho, že bereme všechny tvary, takže máme nějakou hustotu 1500 kg na metr krychlový na kubík, tak když to vlastně potvrdíme, proběhne nějaká poměrně intenzivní analýza, kdy vlastně on si kalkuluje ten tvar. Vidíte, že jsem tady nevybral ještě vlastně ty klapky na křídlech, ale nicméně vlastně vznikl mi tady nějaký bod těžiště tady v tomto místě, takže vidíte, že asi má na tom vinu určitě to, že tady nemám zobrazenou teď tu polovinu, vybral jsem jenom jednu půlku a samozřejmě neměl jsem vybrané všechny klapky, takže můžeme to ještě zkusit jednou, takže dáme tady odmaskovat vše, tady si akorát změním výběrový filtr na vše a tady tyhle ty obrázky si zamaskuju. Tak a můžeme to zkusit ještě jednou. Tenhle ten bod vyberu a mažu. A dáme ještě jednou hmotové vlastnosti. Pokud tady nevyberete nic a potvrdíme to středním klikem, tak by to mělo správně vybrat vlastně všechno. Chceme zaznamenat i těžiště, vytvořit těžiště. Potvrzuju. Takže počkáme si vlastně na ten výpočet, který je. A teď tam máme vlastně všechny ty plochy. A takže čekáme. Tak. Takže teďka vlastně, když si tady dám zobrazit zase drátový režim, tak vidíte, že v tuto chvíli je těžiště někde ve středu tady na začátku těch křídel. A můžu s tím kalkulovat, můžu tady klidně přidávat další prvky a když to budu mít celé hotové, nechat si to spočítat a uvidíte, jestli vám to těžiště vyjde někde teda na středu těch křídel, plus minus tam, kde by asi mělo být a můžete s tím pracovat. Takže teďka vlastně takhle by se dělaly postupně ty jednotlivé průřezy a ten výpočet toho těžiště vlastně jste schopni udělat. A teď, když se podíváme třeba na křídle, tak tady už ale by stálo za to určitě i v tom trupu mít tam nejprve ten nosný a vodící systém, který tam je pro ty lanka, kabely a všechno. Takže tady byste mohli vlastně klidně postupovat takže na této rovině, která je vlastně jakoby průřezu toho křídla, protože tu jsme dělali, tak v podstatě na této rovině bych si mohl nakreslit skicu, která bude, řekněme, nosníkem křídla. Zase berte to s rezervou, možná, že to třeba takto nebudete chtít dělat, že byste to chtěli dělat jinak, ale teoreticky je možné, aby to takhle bylo. Takže když bych chtěl třeba takto nějak mít nasazování toho křídla, nosníky toho křídla, tak vlastně vidíte, že jsem si tu křivku vyrobil vlastně pod tou rovinou nebo v tom směru té roviny. Když se tady na to podívám, tak klidně teďka vlastně na to můžu tady pod tažením je tažená tyč a můžu říct, že tyhle ty tyčky budou mít průměr u mě teda 400 mm třeba, u vás to bude 4 mm třeba, nebo já nevím kolik je ta uhlíková tyčka nosníková. Můžete si to zarovnat, oříznout podle tady těch rovin třeba, takže můžu říct, že to chci oříznout tohle a tohle, chci oříznout zase tou zelenou rovinou, která je pro mě klíčová. Takže mám třeba takto nachystáno. No a má to výhodu v tom, že vlastně když teď budu dělat se průřezy na tom křídle, tak tam rovnou uvidím i ty jednotlivé
části. Kdybych tady měl nějaké ještě třeba vodící trubky pro nějaké kabely, pro serva, díru pro servo třeba nebo něco, tak všechno tam uvidím, takže vyplatí se, pokud to děláte touto metodou toho vlastně skeletu, potom vlastně teda skeletu toho obalu, tvaru a pak teprve vytváření toho skeletu letadla, tak vlastně můžete si tady nakreslit všechny i ty nosné a vodící prvky. A pak teda, když se rozhodnu udělat nějakou průřezovou rovinu, takže řeknu, že chci základnu, chci tady tu zelenou základnu a chci ji někde tady v tom průřezu toho křídla, pak rozkopíruju kolikrát chci, to si ukážeme na dalším videu, jak se dá tvořit i to křídlo samostatně, ale každopádně v tomto případě na tuto rovinu chci skicu, pootočím si pravým tlačítkem, dávám referenci s povrchem a říkám s tímto povrchem, s tímto povrchem a s tímto povrchem, mám průřezové s tímto povrchem, s tímto povrchem, mám všechny průřezy a když si teďka pomocí tady té ikonky s těma kuličkama to vypnu, tak vidíte, že mám průřez včetně toho nosného systému a můžu vlastně si tady dát ten rovinný pohled a dokončit, co potřebuju. Takže předpokládám, že tady bych si možná dal nějaký přídavek, takže tady bych dal odsazení čáry. Tady u mě zase, říkám, mám to 1:1, takže dal bych si třeba možná 1 mm přídavek, jo, ať mě tam vejde ta tyčka. No a dopracoval bych si tu, co potřebuju, jestli tady má být nějaké další vylehčení v tom křídle, tak si tady můžu dopracovat, co potřebuju. Vyskočím z toho a vlastně ten tvar můžu rovnou vysunovat. Zase dělám měřítku 1:1, takže u mě to teda musí být ne 2 mm, ale 200 mm, aby to mělo nějakou tloušťku. A vlastně vidíte, že vlastně když to tady zapnu, to zobrazení, tak už tam mám vlastně ten průřezový profil, se kterým můžu pracovat. Tady jdu skrz tu klapku, tak samozřejmě to už je pak otázka, jestli tam bude, nebude. Zase si to řeším všechno. Tady v té skice můžu editovat to do té míry, že vlastně ten průřez šel skrz tím tvarem, tudíž vlastně tady vidím i ten zbytek, takže jsem schopen to jenom takhle odmáznout, dokreslit tady čáru, která mě to uzavře a mám vlastně jenom profil po tady pod tuhletu klapku. No, takže vidíte, že až sem, když dám skryt to křídlo, zamaskovat tohle, tak tady už mám a vidím tady vlastně uvnitř ty jednotlivé části, které mi tam vznikají. Takže, tak jak jsem říkal, vyplatí se určitě začít tím nosným systémem, protože pak už se na to navážete, už vlastně jakoby to prosekáváte a navazuje to na sebe. My určitě za chvilku nebo v nějakém dalším videu si ukážeme, jak tvořit sestavu, protože tady už se nám to všechno nabaluje a těch informací přibývá, myslím tím modelů, že přibývá a je dobré si to pak rozdělit do nějakých jednotlivých dílčích kusů, to znamená do sestavy, tak abyste to měli po jednotlivých odvětvích a i na výkres to pak dostaneme v sestavě jako takové. Takže takhle a v dalším videu vám ještě ukážu, jak se to křídlo dá udělat z takovéhle profilového náčrtku. Pokud to máte z nějakého softwaru, který třeba dimenzuje tu aerofolii nebo aerodynamiku toho křídla, máte nějaký průřez nebo máte z nějakého modelářského třeba nějaké modelářské dokumentace, tak dá se i z toho poskládat samozřejmě křídlo, bez toho aniž byste ho museli kreslit.